My vás vítáme u dalšího dílu Hvězdné talk show. Dnešním hostem je Kateřina Janečková, která je herečka. Dobrý den, Kateřino. Dobrý den. Kateřino, vy pocházíte z herecké rodiny. Vaše maminka je herečka a tatínek režisér. Rozmlouvali vám to, abyste se vydala v jejich šlejpích? No, jako máma, ta mě podporovala, dělám většinou to, co si sama vyberu. Ta to tak neřešila, ale táta ten mi to vložně zakazoval. No. Uh-huh. A vy jste jako stejně toužila se stát herečkou? Tak toužila, já jsem, takové otázky na to, člověk odpovídá furt dokola, hledá to něco nového už v přítomnosti, to jsou vždycky, kam přijdu a ptají se mě na 100 let starou minulost, jo, vy mě chcete představit, jo, proto, ano. Dobře, tak já to řeknu, ale snad fakt se zařeknu, že naposledy teda. Co jste se to ptala? No, jestli vám to nerozmlouvali a že stejně vy jste se vydala. No, já jsem vlastně na nějaký dramaťák a podobně chodila asi v 11 letech až. A jednou úplně náhodou jsem šla, se vydala sama s kamarádkou z baráku na nějaký konkurs, co dělali v tehdejším Paláci kultury, prostě v Teplákách. A oni mě posunuli do vlastně finále. A pak už se mi nějak začali ozývat, začala jsem točit v těch 11 letech, což mě vlastně k tomu herectví dostalo k filmovému. A posléze jsem spíš na tu konzervatoř šla i z toho důvodu, že jsem nebyla studijní typ moc. Já jsem i na základce měla trojky, dokonce myslím nějakou čtyřku z chemie nebo z něčeho. Takže já jsem nechtěla jít na gympl a nic jiného mě nenapadalo, takže jsem potají přes zákaz táty šla teda zkusit přijímačky. Myslela jsem si, že mě nevezmu a že třeba odjedu na rok jakoby do Francie ke známým mýho táty, protože on mluví dobře francouzsky a tak. A pak bych šla třeba zkusit tu konzervatoř na ostro a oni mě vzali rovnou, takže prostě to bylo taky štěstí. Jo. Vy hned po studiu jste nastoupila do angažmá, kde hrála i vaše maminka. Mm-hmm. A dávala vám třeba nějaké připomínky, říkala, Kačko, hraješ to blbě? Nebo... To ne, jako máma, myslím, že my celkově nejdem na takový, to je špatně nebo to je dobře. Mm-hmm. Ale jsme upřímní k tomu, co z toho cítíme z těch věcí, nebo se bavíme otevřeně, takže máma, když si něco líbilo, tak mě otevřeně pochválila, když si něco nelíbilo, tak mi otevřeně řekla, co by třeba zlepšila. Uh-huh. Ale ani mi do toho si myslím moc nemluvila. My tím, že já jsem jako vyrůstala v podstatě v Praze, asi tak od, já nevím, těch 12, že máma byla zpátky v Šumperku a dojížděla jsem tam víkendově, tak jsme se viděli málo v tomhletom jako pubertálním období a dětství vlastně. Takže ona byla ráda, že jsme spolu po dlouhý době a byla to spíš pro mě taková jako partička, kamarádka, než aby mi jako herecky něco tam radila do života a pomáhala mi v prvním angažmá, to ne. Když jste byla v tom angažmá, dostala jste první velkou roli, jaký byly vaše pocity? Myslela jste, jako, že to třeba nezvládnete, bála jste se vyjít na to? Já jsem měla obrovský jako trémy z začátku. Mm-hmm. Fakt, jako, ale mě ta tréma se držela asi až tak... No, v podstatě mě o trému připravilo studium na HAMU a to jsem tam šla studovat asi až v 28 letech. Mm-hmm. A jak jsou tam předměty vlastně nonverbální divadlo, takže klaunerie, pantomima a podobně, tak mě to vyjadřování se tělem odprostilo úplně od těch psychologických věcí v hlavě. A vlastně jsem si tam vytvořila i metodiku, ze které vycházím na těch hereckých workshopech, které jsme založili mimochodem. A vlastně jsem si našla klíč, jak se té trémy úplně zbavit. A hodně je dobrá v tomhle tom ta klaunerie, že člověk jakoby se přestane bát toho trapna, že jo, vlastně začne mít i rád. A tím pádem se uvolní, jo. Takže, ale tehdy, abych odpověděla na otázku, jsem byla fakt jako trémistka. Já si pamatuju, když jsem měla nějakou premiéru, mě chytali až jako křeče do ruky, jo, nebo prostě se mi klepal red, měla jsem takový, že člověk vlastně si to ani neužije, jo. A dlouho jsem s tím bojovala, no, a teďka už musím zaťukat, že teda naštěstí právě i jako učím a předávám to, jak je možné se ty trémy zbavit. Tomu říkám takový vnitřní kontroloři a policajty, který máme v té hlavě. Takže trémistka jsem byla velká, jsem ráda, že už nejsem. No. Vy jste nakousla právě herecké workshopy, vy se věnujete vlastně hereckým kurzům, workshopům. Ale já to vás teda zastavím, my vykáte, my jsme si potykali, ale předtím. Jo, to je pravda. To je pravda. Jo, tak můžeme se tykat. Ano, no. Dobře. Jak ti vůbec napadlo se zrealizovat tyhle ty kurzy a workshopy? Ono bylo víc důvodů asi. Tam nejdřív to začalo, že vlastně moje kamarádka, která pracovala v castingovce, tak chtěla udělat pro děti nějaký takový krátký školení. Mm-hmm. A skrz to jsem si vlastně začala vytvářet takovou metodu. Další, jak se tomu řekne, že jak jsem na té mateřské, mě úplně mozek nefunguje. Další cesta, od který to přišlo ten nápad, bylo to, že já jsem učila na Vošce herecký v Praze. Pantomimu, klaunery a jevištní pohyb, ale samozřejmě tím, že jsem vlastně vystudovaná herečka, jsem víc jako profesionál, profesí herečka než mim nebo něco, tak jsem do toho dávala i hodně jakoby z těch hereckých věcí. Tak jsem si uvědomila, že mě to vlastně baví, že i těm lidem jsem jako viděla, že něco předávám, takže jsem se rozhodla, že vlastně, protože ty studenti znáte to, že jo, znáte se, taky jste studovali, že tak jako na půl ty povinný předměty prostě je to takový výdej energie, že se to moc jako nevrací, u polovinu ročníku, jo, u druhý ne.
půlka vás má ráda, půlka ne. A když to takový ty jako lidi, co si to zaplatí ten kurz a přijdou k vám, tak to vlastně to, co jim dáte tu energii, tak oni si je daleko víc berou a váží se toho víc. Takže mě vlastně, jak jsem začala zkoušet pár takovýchhle kurzů, tak začaly být velký ohlasy na to a ty lidi opravdu se začali hlásit jako ve velkém množství, co jsme nečekali. Takže jsme začali dělat jako hodně pravidelně ty kurzy. A v rámci toho jsem i pak odešla, protože už jsem nestíhala moc učit jinde. A teď ty lidi měli, co k nám chodili, zájem i o kurzy mluvit, třeba o nějaký návazný kurzy, takže jsme to začali rozšiřovat, že už máme i dabingy, mluvu, blablabla, další. Takže díky tomu vlastně, díky těm dobrým ohlasem a tomu, že člověk zjistí, že dělá něco, že ty lidi to jako baví a dělá to rád, tak vlastně jsem se tím začala zabývat víc, no nějak. Dostáváte i nějaké zpětné vazby? Dostáváš? Jo, dostáváme právě, no. A díky těm zpětným vazbám se tomu věnuju víc a víc. Hmm. V podstatě teďka i víc než tomu herectví, si troufám říct. Teda. Takže se k tobě i vracej někteří? Jo, já už dělám i celoroční studia, že už vlastně třeba si vyberu 10 lidí jakoby na ten rok a máme jedno za 14 dní takový jako pravidelný, vždycky jednu skupinu dospělí, jednu děti. Teď na té mateřský teda a po covidu, tím, že jsme vlastně ten jeden rok zrušili, tak ho teď budeme opakovat, takže letos asi nebudu otevírat nový, ale ty jednorázový jedeme furt. A právě i díky těm odezvám, že některý lidi začali točit a třeba si nás všimli i castingové agentury nebo podobně lidi, co obsazujou, že můžeme jako doporučit nebo vlastně, že proškolujem ty lidi, co začínají, tak teďka zakládáme i databázy, právě databáze Calegro online, taková veřejná, kde se snažíme vlastně vyhledávat a školit lidi, kteří jsou jakoby neskušený ještě třeba před filmem, byť jsou třeba vystudovaný herci nebo tak a chtějí získat nějaké zkušenosti, tak zároveň i pro ty režiséry, aby viděli, dejme tomu, může tam být i profík, já přemýšlím, že se tam taky přihlásím do té databáze, jo. Protože to je vlastně o tom, že pokud jste ochotný točit i epizodní roli třeba, nebo se studentama, nebo nějaký projekty takový různý, tak se tam vlastně můžete přihlásit a dát najevo, jako jo, mě nevadí epizodka, že jo. No a ty jsi zmínila ještě předtím, než jsme začali natáčet, že nejdřív ten člověk musí absolvovat ten první kurz, aby se do té databáze mohl přihlásit. No je ten kurz právě povinný, protože já ty lidi musím jakoby poznat, abych dala tu zpětnou vazbu a to hodnocení. Jo. To hodnocení samozřejmě není veřejný v té databáze, to používáme pouze s těma castingovými režisérama nebo s agenturami. Aby oni tam vlastně viděli, jestli ten, jak ten člověk na tom je, jakou formou si když tak pracovat, jestli si troufnou ho dát na nějakou větší mluvenou roli, nebo jenom na komparz a podobně vlastně. No. Ty kurzy jsou zaměřený jak na herectví, tak i na moderování. A moderování vyučuje Míša Jadrna. Ano. A ty kurzy moderování, vím, že byly i přes Skype nebo přes internet v době pandemie. Ale jenom v době covidu. Já proto nejsem. Já jsem vždycky radši jako pro to osobní setkání, protože přece jenom z toho člověka něco cítíte a přes ten monitor nebo přes tu kameru to jakoby mizí. Jo. Já dělám tu jedničku kurz online i dál, i přes covid, protože některý lidi jsou třeba z jiných měst a nechtějí dojíždět. To takový problém není, ale jako doporučuji všem vždycky přijít osobně, ten osobní kontakt je lepší, silnější. To je jasný. A jak se to dá takhle učit přes ten internet? Nebo jako když, jak máte nějakou jako jinou techniku než normální? No moderování normál... teďka konkrétně, to se musíte zeptat Míši. A spíš se tam na to herectví. ten kurz číslo 1, jako třeba tu dvojku, co mám, tak to už nemůžu učit přes online. No. Ten kurz číslo 1 je velmi vlastně psychologický. Je to takový, já tomu říkám, ukecanej kurz, kde ten adept, který přijde, tak jako minimálně pracuje, spíš se tak jako zkoumá a já mu dávám jakoby klíče a cvičení, na kterých může pracovat i doma, co si tam vyzkouší. Jo. Nechci tam po někom žádný jako výsledky a teď musíš něco hrát. A je to i hodně jako upovídaný v rámci těch technik vlastně proti té trémě a proti těm vnitřním policajtům. To znamená, přes ten online tohle to jde. Pak v té dvojce, která už je pro ty zkušenější nebo vlastně jakoby se zájmem o toho herectví vyloženě, protože ke mně chodí některý lidi, i, který se jako chtějí jenom zlepšit třeba v sebeprezentaci, jo, nebo vůbec nemají zájem o herectví. To znamená, ty, co mají zájem o herectví a jsou ode mě i posunutý do té dvojky, tak tam už se pracuje na tom, jaký je rozdíl mezi žánrem třeba. Jo, co je komedie, co je stylizace, blablabla, co je gradace, rozdíl a přechod do jiného žánru. To znamená, tam už toho člověka potřebuju mít jako prostě kost, maso, kost, kůže, krev jako před sebou, protože to už jako jsou herecký jako cvičení víc, no. To přes ten online nejde. A už jste se někdy setkali s nějakým negativním ohlasem, že byli na tom kurzu a nedostali to, co očekávali? No je to zvláštní, já jsem se do tom teďka dokonce bavila s tou kolegyní, se kterou jsme to založili, že nám chodí jako vlastně pořád dobrý recenze a že jak teďka děláme ty webovky, jo, nový, tak tam dáváme nějaký ohlasy těch lidí a já jsem říkala, hele, my nemáme ještě jedinou špatnou prostě recenzi, že jsem říkala, to je až trapný, ty lidi si budou myslet, že si to jako píšem sami, že já jsem tam chtěla dát nějakou i špatnou, aby to vypadalo, že jsme jako vlastně živí, protože každý živý tvor nebo něco podle mě musí dělat chyby nebo mít nějaký průšvih, jo.
a furt čekáme na někoho, kdo nás jako, a to jsem si párkrát říkala, že protože já jsem velmi jako přímá, jo. Já si myslím, že každý člověk, když se chce někam jako naučit nebo dostat se za svoje hranice, tak nemá cenu jako uměle chválit, aby jsme říkali, jo, vy jste skvělí a přijďte za náma dál a podobně a přijďte znova, jo. Já prostě řeknu teď ne, nebo jak na to, řeknu to upřímně. To znamená, párkrát jsem si říkala, a to bude asi problém, že třeba dneska se někdo urazí a tak, ale zatím se to jako nestalo, no. A dokázal třeba někdo překvapit, že si jako třeba mu řekla, no, jako zkus to třeba jako za měsíc, za dva měsíce a zlepšil se třeba ten člověk, když na sobě jako vypracoval, jsi mu dala třeba klíč? Mám úplně v živý paměti teda jednoho klučinu, kterého mám už teďka v tom celoročním studiu, toho jsem po té jedničce ten přišel, když mu bylo asi 16, takovou patkou. Promiň, Matěj, s takovou patkou před obličej úplně růžolící se kluk, který se fakt jako extrémně styděl. Já jsem říkala, hele, já tě do té dvojky nemůžu posunout, protože tam už já už tam potřebuji do dvojic lidi a ty nemůžeš dělat parťák a se fakt stydíš. To znamená, zkus to za rok třeba, nebo si jako rozlož ten kurz a když se to zlepší, ta tréma, tak jako tě vezmu příště zadarmo a zkusíš to ještě jednou, jo. A on mě ukecal nějak tak jako, já jsem říkala, dobře, ale když to nezvládneš, tak budeš prostě sedět a budeš se dívat, jako nemůžu tě zapojit. No a on přišel a tím, že se tam v té dvojice už dělá trošičku ta stylizace, což je vlastně karikatura, jako klaunerie trošičku, tak jemu to otevřelo, úplně spustilo, jako ten blok mu to vlastně prostě odšpuntovalo úplně. A začal být víc sebevědomý, začal, v té dvojice byl skvělej, tam získal okamžitě hodnocení větší a pak začal chodit i do toho celoročního studia. Dneska už mu je, já nevím, 19, že jo, kolik, nebo 20 a to. A už i točil právě nějaký, má nějaký za sebou zkušenosti a tak, takže to mám radost, no. Teď se pobavíme trochu o současné situaci, která se díky bohu lepší. Jak ty si prožila karanténu? No ten já, celý rok? Já právě jako jsem měla asi obrovský štěstí, protože já jsem v podstatě otěhotněla na začátku, jo, toho covidu. Takže já asi, kdybych nebyla těhotná, tak nevím, bych musela začít něco dělat, někde pomáhat nebo si najít nějakou práci, protože nejsem člověk, který vydrží doma, jo, vůbec. Ale tím těhotenstvím já jsem byla úplně nejspokojenější. Takže jsem zavřená doma, jsem si pozorovala bříško prostě, jak roste a... No, jako je to divný, protože to je velmi stresující období pro spousta lidí, jako není to nic prostě legračního, že jo. Ale já jsem si to teda, musím se přiznat, užívala úplně, no. A je něco, co tě pandemie naučila? Já právě nevím, jestli ta pandemie vyloženě, protože jak je to spojený s tím těhotenstvím, tak to se vám přepne mozek jako a... No, naučila mě určitě být jako doma, protože já jsem toho nebyla schopná. To i přítel nadával, že prostě furt někde běhám a furt mám nějaký, někam chodím za kamarádama do hospod a podobně. A teďka vlastně i on byl nejšťastnější, že jako mě má zavřenou, takže... Pod zámkem. A díky tomu dítěti jsem to jako vydržela, no. Ale říkám, jako, jak se mění i člověk díky tomu těhotenství a všim, tak vlastně nevím, co je jako ty změny, co je pandemii vyloženě. A co, ale jako já jsem třeba, mě úplně ubývalo konto, jako peníze nebyly a mě to vlastně bylo i jako, já jsem se prostě něčím nějak nestresovala, jo. A jak si teďko užíváš roli maminky? Užívám, ještě to brzo dva měsíce, takže jako teďka začíná držet hlavičku, takže už to začíná být taková hmota, jo, že už se i směje a má nějaký jako první emoce. Takže a já jsem hlavně byla strašný spáč a já jsem se fakt bála, jestli třeba zvládnu jako vůbec vychovat dítě jako v tom smyslu, jestli se probudím v noci nebo jestli vstanu, protože já jsem chodila spát ráno ve dvě, ve tři ráno a vstávala jsem klidně v jednu odpoledne, jako, když jsem jako nemusela do práce. A dokonce na střední škole jsem prostě měla fakt jako spací nemoc, že já jsem prostě neslyšela budíky a mně se zdálo, že jdu třeba do školy a odučím se jakoby dva předměty a tohle najednou se probudila a já jsem jako byla doma v posteli, přitom mě se zdálo o tom, že jsem normálně jako ve škole prostě, jo. A vím, že mě kvůli tomu vlastně napůl i vyrazili z té pražské konzervatoře, takže já jsem si říkala, abych zvládla dítě, jako když mám takovýhle. Já když jsem jako neměla povinnost, tak jsem vlastně prostě nebyla schopná vstát. Do práce se mi tohle nedělo, jo. To jsem věděla, že musím. Ale i když jsem třeba chodila učit, jako se mi jako nechtělo a věděla jsem, že to učení můžu vlastně jako třeba jako, že to je moje volba, že to není herectví, ale můžu tam přestat chodit jako, a můžu si dát výpověď, jo? Tak jsem si vždycky říkala, já dám asi výpověď, každý to ráno, jako. A teď u toho dítěte prostě já vlastně jako spí člověk málo nebo vstávám a úplně jsem jak jiný člověk, já to nechápu, jak ty hormony se změní. Takže si říkám jako, že, protože už jsem jako starší, že jo. Že kdybych vlastně to dítě měla dřív, takže bych asi v životě stihla strašně moc věcí, protože vlastně najednou jako vstávám brzo a jsem tak jako aktivní a vůbec mi to nevadí, no. Když se bavíme o té škole, kdyby si dostala nabídku na to učit zase na nějaké škole, přijala bys jí? Nejsem si jistá, protože my toho máme hodně s těma hereckýma workshopama a já mám spoustu plánů. Já chci jezdit i po republice právě, aby ta databáze byla celorepubliková.
Takže já si myslím, že v tuhle chvíli tím učením, a nechci jako být učitelka každý den nebo lektor, nechci prostě, abych vyhořela, aby mě to nebavilo, to znamená, nechci to přehnat, ale já teďka se chystám oslouvat i herecké školy, protože jsme se s pár lidma shodli, že to vlastně chybí na těch hereckých školách, ke mně chodí teďka i profesionálové, což mám radost. Vlastně už u mě byly jako 4 a všichni si to hrozně chválí, že to jsou věci, které na té škole jim nikdo neřekl. Protože ty herecké školy jsou většinou zaměřené na ten divadelní obor, což je prostě jiný princip. A oni pak, když jdou na casting filmový, tak je to jako moc, nebo tam některé ty věci nefungují vlastně. Jo. Takže takový ten autentický přirozený jakoby projev a něco prostě na těch školách chybí a navíc se budeme povídat, točí se hodně, točí se seriály a ty lidi, co vychází ty herecké školy, je jich prostě strašně moc a to uplatnění v divadlech nemají, takže i to, že chytnou uplatnění v seriálu, si myslím, že jako je důležitý, že ty školy dneska nejsou jenom divadelní fakulty, ale měly by ty žáky připravit i na to, aby právě byly multiaktivní, aby byly vědět schopní prostě točit, moderovat, si myslím já teda. Takže já chci vlastně teďka oslovovat herecké školy a nabízet jim spolupráci s námi jako s workshopama, že bychom dělali jako intenzivní workshop třeba na té škole každý. My jsme tě nedávno viděli třeba i v Národní třídě. Šla jsi taky na casting nebo Na 5. Jo, na 5. Já jsem si myslela, zase mě smáli ten Štěpán Altrichter, protože jsem se jich ptala v posledním kole, 5. nebo 4., jestli to není reality show, jako jestli neskoušej prostě, jako co ty herci vydrží. To bylo fakt 5 kol nebo kolik, jo. Fakt, no, jo. A oni už mi řekli asi ve 3. jste 4. Tak to už je takový poslední. Když jsem šla do 4., tak tam byly další 4 holky, které jako tam byly poprvé. A říkám, tak prostě tak já nevím, tak dokud nevyzkouší celou republiku asi nebo. No, takže to byl jako asi nejdelší casting ze všech castingů, co jsem kdy zažila. Když jsi na casting, máš ještě trému třeba? Nebo? Ne. Já jsem když se měla přesně to, co většina herců, že to je trapný a že se tam vlastně schazujeme, že nás je tam strašně moc a vždycky je to takový jako nepříjemný. A právě jsem si pak řekla, tím, že teda jako na ty castingy chodím velmi málo, protože mi málo volají, tak já to beru, mě to chybí, jako já to beru jako trénink. Jo. A já bych klidně chodila prostě každý den na ty castingy, protože člověk si tím trénuje a naopak jako já si to užívám, že to jako mě ta práce, kterou jsem se vybrala, baví, musím zaťukat. Takže ano, ta trapnost tam je v tom vzduchu. Samozřejmě tam jdu jako jedna z cesta a prostě jdu tam něco předvádět a kolikrát o té roli nic nevím a podobně. A můžu se strapnit, ale mě právě to cvičení furt jako toho té trapnosti, jako zkoušet si to si doma člověk nemůže jako na to připravit. A abyste to furt jako cvičili, tak je potřeba právě chodit a s tou trapností se potkávat, že jo? Takže já ty castingy v tomhle směru jako mám ráda. Teďko bude léto? Plánujete něco s rodinou? No plánuju prostě, my zveřejňujeme tu databázi, ona je veřejná týden teďka, takže já plánuju jít nějak jako právě začít propagovat a tak, protože my jsme 2 na to všechno a vlastně, co jsme to založili. Takže toho je hodně a zbytek mateřská prostě pořád malý dítě. A pojedete někam třeba na chatu, na výlet? Nebo, určitě, jo. Morava, chalupy, jako cizinu žádnou nevidím. Já přemýšlím, že bych možná, jestli se ta databáze takhle rozjede, že bych na příští zimu odjela třeba na 1/4 roku, pokud jako covid a tyhle ty věci nebude a uvidíme, co bude. Jo. Ale chtěla bych možná třeba na 1/4 roku na nějaký ostrov. My jsme byli na Bali před 2 lety, já jsem se do toho úplně zamilovala. A tam se dá žít úplně levně, bez ničeho, v podstatě tam je nejdražší ta letenka. Že jo. Takže já uvažuji, že dokud je malá takhle malá, tak jestli bych si takhle neudělala nějaký jako výlet, protože přítel pracuje vlastně z domu, takže je to výhoda, že nemusí nikam, že může pracovat i třeba z Bali nebo něco, že jo. Ale nevím, pokud mi to práce dovolí a tak. No. To mi připomíná, jak Leoš Mareš byl taky někdy na tom ostrově a taky tam vysílal tu show, že vlastně se dá, že se dá taky pracovat vlastně takhle z ostrova zdaleka. Já jsem si taky říkala, že bych právě šla na frankofonní ostrov, protože já mluvím francouzsky, že bych tam dělala ty kurzy třeba, že? Káťo, my ti děkujeme, že jsi k nám dorazila. Já děkuji za pozvání. Přejeme mnoho úspěchů, ať se databáze rozjede a malá. Přijďte se do ní přihlásit. Přijdeme určitě. Přijdeme jako po prvním kole. Měj se krásně, ahoj. Děkujeme. Ahoj. A my se loučíme i s vámi a budeme se těšit zase za týden.